Momentálně se nacházíme v jedné z nejvyhledávanějších brněnských lokalit v Komíně. Vzhledem k tomu, že je téměř nemožné zde koupit byt, vy máte právě jedinečnou příležitost podívat se se mnou na byt 3+1 o velikosti 95 metrů čtverečních. Pojďme se na něj společně podívat. Byt o dispozici 3+1 má hned několik zajímavostí. Kromě tří neprůchozích pokojů, které jsou velice prostorné, zde najdeme terasu s nádherným výhledem na okolí. Byt měl i druhou terasu, která však byla přebudována. Přistavila se speciální konstrukce, všechno se zateplilo a zavedla se sem elektřina. Díky tomu vznikla prostorná pracovna. Pokud sníte o romantických večerech u krbu, váš sen se může lehce stát skutečností. V obývací části zde jeden máme. Jakmile se přestěhujete, tak pochopíte, proč tady bydlí celé generace. Výborná dostupnost do celého Brna, dětská hřiště, obchody, klid slepé ulice a příroda hned za rohem. Pokud se vám byt líbí a myslíte si, že by mohl být vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.